Moji milí posluchači, než si začnu povídat s dnešním hostem, mám pro vás pár informací. V následujících měsících budu posilovat YouTube kanál, protože chystám rozhovory se zahraničními hosty, pro které nejsou podcasty vhodným kanálem. Ze stejného důvodu se může stát, že některé podcasty budu zveřejňovat nepravidelně. Pokud mě na YouTube kanálu ještě nesledujete a nechcete přijít o nové rozhovory, je třeba odebírat můj kanál Redline Mind. Během pár týdnů také vyjde moje nová kniha v putování za zvířaty. Detaily a ukázky si již dnes můžete přečíst na mých webových stránkách www.kamilapaličková.cz, kde naleznete také další informace o mých projektech a aktuálních seminářích. Tak a teď jdeme na mého nového hosta. Dnešní díl bude o síle, i zranitelnosti, o bolesti, která ale může být příležitostí, o tom, že mnohdy ti, kteří se myslí, že vidí, jsou slepí a naopak. A také o tom, jak důležité je poslouchat svou vnitřní pravdu. Mým dnešním hostem je Helena Vilemína Zvolská. Tenhle příběh bude silný, tak se jej poslechněte. U dalšího dílu podcastu Redline vás jako vždy vítá Kamela Paličková. Míno, ahoj. Ahoj Kamčo, zdravím vás všechny a moc děkuji za to krásné přivítání. Moc mě to dojalo už takhle v úvodu. Já jsem moc ráda, že jsi tady, že jsi přijela, protože jsi přijela téměř od hranic, takže ti ta cesta trošičku trvala. Nicméně děkuji za to a já tě budu, dá se říct, intimně oslovovat míno, protože vím, že to máš ráda, protože se známe, tak si to, věřím, můžu dovolit. Tak jenom, aby posluchači nebyli zmatení, že ti budu oslovovat tímhle tím způsobem. A ten důvod, proč jsem se ti dneska pozvala, tak je tvůj příběh, který je poměrně silný, dlouhý, má, řekněme, spoustu zatáček, spoustu výstupů na kopec a zase pádu dolů. A nakonec se z něj vytesalo a vytvořilo něco, co si myslím, že je velmi cený a že, co může přinést řekněme, pochopení někomu, kdo možná prožívá to samé, co prožíváš ty dneska. A vrátíme se teda na úplný začátek, jestli si to dobře pamatuju, tak tak někde zhruba do věku tvých 13 let, kdy do té doby ti ten život asi možná šlapal tak celkem jako normálnímu dítěti pokivuješ, takže dobře, ne, úplně normálně mu dítěti tak nesouhlasí s tím úplně, takže ty to určitě uvedeš v kontext, nicméně pak se navíc odehrála nějaká událost, která odstartovala velmi silné věci, které pak ovlivňovaly tvůj život. Tak, tak jak to bylo? Jak to bylo, no, tak jak jsi zmiňovala o tom dětství. Mí rodiče, když mi bylo pět let, tak se rozvedli, což už vlastně tenkrát pro mě byl dá se říct, veliký trauma. Způsobilo mi to silný jako vnitřní emoční zranění, protože jsem tenkrát měla pocit, že to vlastně, co pro každý dítě bych řekla, že je naprosto zásadní a důležitý a to je to mít tu rodinu, mít to bezpečný zázemí, tak vlastně to mě se během relativně krátké doby všechno rozbořilo. Takže tím se rozbořil nějaká vlastně moje představy, o budoucnosti, o spokojeným, bezpečným, hezkým životě. A vlastně to, co se odvíjelo potom už s tím nějakým způsobem i souviselo, mělo to nějakou další návaznost, protože moje mamka se potom asi dva roky na to, tak se znova provdala a ten můj nevlastní otčím, já jsem k němu měla jako hodně silný blízký vztah, Nicméně on potom po nějaký době onemocněl vlastně jako rakovinou a když mě bylo nějakých asi 14 let, tak v podstatě jsem jednou přišla ze školy a našla jsem ho doma mrtvýho že nám no, vlastně doktoři v nemocnici řekli, že ta jeho smrt, že je do Vánoc, že pravděpodobně odejde, že se máme na to připravit, tak mě když to tenkrát mamka říkala, tak vlastně jak si má jako dítě nebo dospívající představit, že někdo zemře, když s tím nemá osobně zkušenost. Třeba do té doby zemřely babičky, dědečkové, ale někdo takhle blízký, tak to asi, když se s tím jako člověk nesetká, tak neví, jak to na ní může působit. Hmm. A tenkrát mě to, mě to položilo. <laughs> tak já myslím, že by to položilo i velmi silné nátury. Do toho příběhu možná už teď můžu zmínit, že ty si někdo, koho dnešní společnost by označila jako empatka, vysoce citlivý typ člověka. Uh, což samozřejmě znamená nejenom tu citlivost, ale taky velkou zranitelnost. Uh, Více tě dotýkají věci, které třeba se nedotýkají jiných lidí, ale zároveň to sebou nese velký příležitosti, o kterých si budeme bavit. Takže ty si prošla tímhletím extrémně silným traumatem, protože jedna věc je samozřejmě ta smrt jako taková, tak jak si o tom teď jak to ty zmínila, ale druhá věc je ještě, že ty si byla teda v tom nízkém věku ta osoba, která vlastně to odčíma nalezla a tohle to pro tebe byl nějaký obrovský jako traumatický zážitek, který právě spustil spoustu věcí, které si myslím, že ani ty si sama nečekala, co všechno se bude dít. Takže co se co se, co se začalo v tobě odehrávat? mě ten okamžik vlastně duchovně otevřel. Já jsem si tenkrát prožívala vlastně první poměrně silnou psychospirituální krizi, protože já už vlastně od dětství jsem kolem sebe vnímala různé duchovní bytosti, hodně v přírodě, se kterou jsem od dětství byla spojená, povídala jsem si s kamenama, s rostlinama, brala jsem to jako něco naprosto přirozeného a pro mě jako krásného, že když jsem třeba neměla oporu třeba kolem sebe, co jsem tenkrát jako nevnímala, to, co jsem potřebovala, tak jsem to nacházela v té přírodě a v těch jako dá se říct neviditelných přátelích a spojencích. Mm -hmm. Já teď to zase trošku uh, možná stáhnu na zem, třeba pro lidi, kteří s tím nemají uh, zkušenost a který nic podobného nikdy neslyšeli, neviděli. První, pojďme říct, uh, když používáme termín psychospirituální krize, tak uh, co to vlastně je? Uh, v mém případě ta psychospirituální krize vypadala asi tak, že uh, to, co jsem vnímala nebo slyšela, do té doby, tak se, teď myslím na té jemnohmotné úrovni, tak se vlastně daleko víc intenzivnilo. A navíc, já jsem si procházela tenkrát ještě posttraumatickou stresovou poruchou, vlastně po tom traumatu. A to, co se začalo dít, tak jak už jsme si o tom jednou spolu povídali, tak ty se začala vnímat různé zvuky, vidět různé věci, že jo? To znamená to, co, to, co je součástí toho jemnohmotného vlastně světa a mystici napříč různýma směrama, ať už jako filozofickýma, tradičníma, náboženskýma, tak s tím umí pracovat, znají to, ale pro ten náš jako západní vědecký svět je to něco, co vlastně my nejsme schopní zakceptovat, protože to nejsme schopni že ho změřit, nejsme schopni to zvážit, takže pro tu naší jako vědu to neexistuje. A uh, nicméně ty si tenhle, tyhle ty subjektivní zážitky měla a všude všichni okolo ti tvrdili, že neexistují, že jo, to je tam, tam se střetl tvůj jako ten vnitřní svět, to jak jsi ty věci prožívala, to, že máš jaké se schopnosti, které teda umíš si stát do toho jemnohmotného světa komunikovat s určitými bytostmi a, a do toho tady teda byly ty naši vědci, ať už psychologové, učitelé, psychiatři, prostě ty reprezentanti toho našeho západního způsobu myšlení, který ti vlastně tvrdili, že nic z toho není možný. Je to pravda, je to pravda, s tímhle jsem se setkala. Bylo to pro mě tenkrát dost náročný období, protože já jsem otevřeně povídala o věcech, které vidím, který prožívám, který vnímám kolem sebe, ale jak si ta společnost tenkrát v mých 14 letech na to ještě nebyla jako nastavená, otevřená tomu, to, o čem se běžně dneska mluví a píše, tak takhle to dřív nebylo v minulosti, nebo aspoň v tom období, tak to třeba tady u nás v Čechách vlastně spíš byly lidi, kteří se zabývali ezoterikou, výkladama karet a tak podobně, možná astrologií, ale že by se bavilo o nějaký psychospirituální krizi nebo nějakých silných duchovních prožicích, O tom jsem se vlastně tenkrát neměla podle mě možnost ani nějak dozvědět. Takže klasickou medicínou to prostě bylo označovaný nebo hozený to vlastně do nějaký jako medicínské škatulky, mm -hmm. protože to se absolutně vymykalo těm jejich znalostem klasickým. Mm -hmm. No, já to řeknu hodně jako hodně lidsky a laicky. ti do škatulky blázná. Že jo? Ano, přesně tak. <laughs> a začal celý uh, mnohaletý proces, uh, kdy uh, na tobě zkoušeli všechny možné diagnózy, protože vlastně nikdo tě neuměl přesně zařadit do žádné škatulky. Zkoušeli na tebe všechny možné psychofarmaka a nakonec tak, takže si skončila na dětský že jo? Je to tak a dokonce jsem tam skončila, skončila několikrát. Jak to jak, jak v tom mladém věku? S to jako prožívala, co jsi prostě myslela, nebo nechala jsi si z toho vnějšího okolí teda podsunout to, že nejsi v pořádku. To je jedna otázka a ta druhá, která se tomu nabízí, jaký je život pod velkými dávkami léku. Řekla bych, že na jednu stranu jsem si to nechala na nějaký období podsunout že se opravdu řadím do té škatulky, že jsem blázen. Měla jsem veliký pochyby o sobě, o svém zdraví. To je jedna věc. Na druhou stranu, ačkoliv vlastně jsem užívala nejrůznější jako prášky psychofarmaka, který na ten můj stav ale neměli žádný účinek, tak jsem si neustále kladla otázku, když by ty prášky přece měly zabrat, tak proč pořád něco vidím, slyším, vnímám, jak je to možný. Hmm. Takže jsem vlastně hledala dlouho nějaký odpovědi, vlastně co se, co se, mi to děje, co to je, to, co prožívám a, a viděla jsem, že vlastně s těma lidma kolem mě, psychologama, s psychiatrema, že o tom není možný se bavit nějak víc dohloubky, protože nerozuměli tomu, o čem mluvím. To by se podařilo z tohohle toho začarovaného kruhu v jednom okamžiku vystoupit? Uh, víceméně řekněme, že si jako opustila spolupráci s těmi všemi lidmi, kteří se ti z jejich pohledu snažili pomoct, ale vlastně ti to vůbec nepomáhalo. Naopak si denodenně, tak jak já jsem to navnímala z toho našeho povídání, tak si vlastně denně stála před otázkou, jestli jako chceš žít nebo nechceš žít, protože tvůj život se smrskl na přežívání a utrpení. Kde byl ten zlomový okamžik, který Uh, přinesl ten moment, kdy jsi si řekla: a dost začnu to zkoušet jinak a po svém. No, tak za tohle musím říct, že hodně vděčím mýmu prvnímu muži, se kterým jsem tenkrát žila na křivoklátě. Uh, musím říct, že tenkrát mi byl hodně uh, silným jako partiákem a partnerem, uh, přítelem protože on, on, ve mně věřil. Věřil celou dobu, že to, co prožívám, to, co vnímám, o čem mluvím, protože viděl, jaký to má potom vliv nebo účinek třeba i na druhý lidi, že ty informace, které jsem třeba dostávala, když to řeknu o těch svých jako duchovních spojenců nebo průvodců, že jsou správní A k těm věcem, řekla bych, jako duchovním, spirituálním, byl, měl hodně blízko, byl tomu otevřený, takže tím, že vůči mě jako věřil, tak mě podporoval v těch krocích a vlastně tím se mi začala postupně otevírat nějaká cesta, kdy jsem i já díky němu vlastně v sebe začala víc a víc věřit. Věřit v to, že to, co prožívám, že to je reálný, jenomže jsem zatím třeba nenarazila na nikoho, kdo by to třeba prožíval podobně, nebo kdo by mi tohle to řekl, to, co jsem potřebovala vlastně už tenkrát slyšet a neslyšela. A, a, díky tomu jsem se pak začala zajímat o různé věci. Jednou jsem zašla do knihovny a rovnou na hlavu mi spadla knížka o šamanismu. A bylo to období, kdy jsem hodně už hledala. A já jsem to tenkrát vnímala, že to je něco důležitýho. Když používáš slovo šamanismus, ke kterému ty jsi se postupně dopracovala, tak co si pod tím mají posluchači představit? Šamanismus je určitý způsob vnímání uh, světa. Uh, neřekla bych, že, že, to, že by se to dalo označit jako filozofie, rozhodně to není ani náboženství, je to prostě uh, odlišný způsob vnímání světa, jak jsem řekla. Uh, je o tom, že šamani nebo lidi v přírodních národech, kteří jsou hodně spjatý s přírodou, tak vnímají to propojení všeho kolem nás, že nejsme oddělení, že to, co udělám já, ovlivní tebe a nejenom tebe, ovlivní to třeba prostor, ve kterém si teď povídáme, ovlivní to svět a vlastně, že to funguje i opačně, že to, co se stane třeba na druhým, druhém konci republiky nebo země, planety, tak to má nějakým způsobem zase dopad na nás. Což mi přijde, že je hodně důležitý uvědomění a myslím si, že když by takhle podobně smýšlelo třeba víc lidí v naší společnosti, že by jsme se spousta věcí mohli taky vyvarovat a ponaučit se z nich. A šamanismus je taky o tom, že když se třeba podívám na strom, tak pro mě strom není, není věc, pro mě strom je živá bytost a stejně tak jako všechno kolem nás, takže šamanismus je o tom, že všechno má svýho ducha, všechno na světě je živý. Mm -hmm. Ono uh před pár lety, kdy, samozřejmě, když by si tohle řekla, tak by se mu tomu spousta lidí vysmála. A ještě pořád na západě by se tomu dneska spousta lidí jako vysmála. Na druhou stranu všechny ty poslední vědecké výzkumy uh, přicházejí na to, že skutečně, ať už je to voda, uh, nebo to jsou horniny, nebo to jsou stromy, že skutečně ty přírodní národy uh, mají asi moudrost a vedění, který my tady na západě nemáme. A opravdu ty poslední vědecké výzkumy potvrzují, že jsou to vlastně uh, živé, uh, já teď nevím, jaký pojem by správně oni jako použili. Uh, oni by asi neřekli bytosti, ale že jsou to, že je to něco, co má vlastní vědomí a že je svůj vlastní život, a často uh, vlastně. Ta, ty teorie říkají, že třeba vědomí rostlin je na vyšší úrovni než to lidský, akorát my to nejsme schopní vlastně vnímat, protože jsme limitovaný. Takže to jsou velmi jako zajímavé uh, věci. Dokážu si představit, že t když si tyhle ty věci před 20 lety prožívala, tak samozřejmě to bylo něco, co pro většinu společnost bylo naprosto jako nepř nepřijatelné. A dneska už že i ten termín psychospirituální krize je prostě zavedený termín v psychologii a tak dále. Takže to, to, co ty si potom objevovala nějakou vlastní vnitřní pravdou a vnitřní moudrostí, tak dneska ty vědecké teorie tomu dávají za pravdu a jsou tomu stále víc a víc otevřený. A co, co konkrétně byly? potom ty věci a ty pilíře a ty změny třeba v, tvo, v tom tvém životním stylu, který jako ty si implementovala, aby si s těma dle svýma schopnostma, který určitě nejsou snadný, než se s těma člověk naučí pracovat, tak co všechno si vlastně jako podnikla a jak dneska žiješ, aby ti v tom životě byli teda přítelem a ne něčím, co vyvolává třeba úzkosti, strach a podobně. Řekla bych, že jsem se předně musela vyrovnat sama se sebou, se svýma stínama, se svojí vnitřní uh, temnotou. Uh, vypořádat se s těma svýma emočníma zraněníma, s traumatama, kterými jsem si prošla. Takže to bylo pro mě a, a ono to období neskončilo. Já jsem se um. právě chtěla zeptat, jak se to vlastně dělá, jestli třeba ten první krok je vůbec si to připustit a zvědomit a uvědomit si, že teda uh, jsou nějaký věci, které mě zranily a asi je tam něco, co, co je potřeba zahojit, nebo jak to vlastně vůbec probíhá? <laughs> Já na to nešla takhle hlavou, jako o tom povídáš. Mm -hmm. Mně se vlastně to začalo uh, ty různé úrovně ve mně samotný odkrývat uh, úplně sami. Uh, v podstatě to začalo tím, když jsem se začala víc zabývat sama sebou a třeba jsem začala i cvičit jogu, čikung nebo Další energetické cvičení, nebo jsem začala meditovat. Vlastně od dětství jsem přirozeně šamansky cestovala, akorát jsem tenkrát nevěděla, že se tomu říká šamanský cestování. To až díky mému učiteli Ivo Musilovi jsem vlastně pochopila, že to, co jsem dřív prožívala, je u přírodních národů naprosto běžný a přirozený a nemají potřebu to ani vlastně škatulkovat, nějak vysvětlovat. <laughs> ano, přesně <laughs> tak. Takže tohle to všechno mi vlastně časem dovedlo do fáze, kdy jsem začala velice intenzivně a dohloubky vnímat svoje tělo, svoje emoce, svoji mysl, myšlenkový pochody, různý vzorce, přesvědčení, programy, které jsem třeba převzala od rodičů z výchovy. A tohle všechno jsem si postupně začala hodně uvědomovat a vnímat to. A pak samozřejmě každému jsou bližší jiný jako techniky, protože jich je opravdu spoustu, co se týká třeba toho osobního rozvoje nebo léčitelství. A mě vždycky nějak přirozeně to táhlo k tomu šamanismu. Takže vlastně i díky šamanskému cestování, kdy jsem právě se uvedla do změněního stavu vědomí, ve kterém právě, jak jsem říkala, jsem se v něm nacházela asi i velkou část dětství nebo dospívání, tak jsem si tam potom zpracovávala ty svoje stíní stránky. A vlastně to, čím jsem si procházela, tak to mi pomáhalo se s tím vypořádat. A samozřejmě jsem pak k tomu připojovala i běžnou psychoterapii, ale zase spíš jako s člověkem, který už má jako přesah do té spirituality a moji další vášní jsou bylinky, jak já mám nesmírně blízko k té přírodě, tak pro mě jedny z největších léčitelů a terapeutů je ta samotná příroda. Matka země, stromy, rostliny, byliny, to je všechno, k čemu mám já nesmírně jako hluboký vztah. A pro mě třeba největší učitelé nejsou lidi, ale pro mě to jsou stromy od kterých já získávám spoustu cených rád a informací. A jak se říkala, že rostliny mají Kolikrát vyšší vědomí než než my lidi, tak já to potvrdu. U mě, v mém případě, to jsou prostě ty stromy, se kterými jsem opravdu silně, silně spojená. Mm -hmm. Ty jsi dvakrát nebo třikrát teď během toho povídání použil ten termín šamanské cestování, tak jenom možná pro posluchače řekneme, že to je teda stav nějakého změněného stavu vědomí, kdy je člověk schopen se dostávat právě do jiných úrovní vědomí vůbec toho kolektivního a skrze něj je potom samozřejmě schopen, řekněme si, jako získávat a tahat jiné informace a navazovat jiný typ komunikace s různými právě třeba i bytostmi, než v té běžné realitě, ve které se jako v životě pohybujeme. Tak jenom, aby posluchači věděli, co to znamená a já, se teď, já teda udělám už teď ten skok do toho, že jsi uh, to nějakým způsobem vlastně zaintegrovala. Já si dokážu představit, že vůbec to zjištění, že vlastně nejsi sama, že uh, po světě je obrovské množství lidí, pro který je to vlastně normální a jenom to, že my tady na západě říkáme, že to není normální tak je něco, co vlastně člověka rozhodí, ale v okamžiku, kdy, kdy jako zjistí, že v různých částech světa ten normál je prostě jiný, tak jenom si dokážu představit, že tohle to ti dalo obrovský klid a mír. Je to pravda. Mě to nesmírně uklidnilo, uzemnilo a opravdu mi to pomohlo i k tomu smíření sama se sebou a k přiznání si um, Tý své historie, tý minulosti, protože hodně dlouhou dobu jsem svoji minulost a historii vnímala jako nevýhodu, jako něco, co mě úplně vylučuje ze společnosti, odděluje a takže jsem si dlouho hledala cestu, jak se s ní jako smířit a jak ji naopak nebrat jako přítěž, ale jako výhodu a musím říct, že právě i v tom mi ten šamanismus a Lidi, kteří se jim zabývají, nebo vůbec to společenství kolem mě, tak mi v tom nesmírně pomohlo. Mm -hmm. Než se vrhneme na to, co dneska vlastně děláš a jak ty sama dneska lidem pomáháš, tak ještě mě zajímá jedno téma. Já si dokážu představit, že v okamžiku, kdy ti bylo 17, 18, 20, 22 20 a podobně. A všichni ostatní chodili na zábavy, randili cestovali, užívali si život a žili takovým tím, jako řekněme, ještě pohodovým životem a ty si byla, použiju za výraz, ale ty si byla světovaná práškama a střídavě byla doma a někde teda na psychiatrii a všichni jako řešilo se, jestli jsi normální nebo nejsi normální a co s tebou a že nic nezabírá tak jak se s tím letím jako vyrovnat, že se podíváš zpátky a vlastně si dokážu představit, že spousta lidí by řeklo sakra, ty já jsem jako přišla o 20 let svého života, který jsem jako žila vlastně na půl nebo někdy jenom na čtvrt. Tak jak se s tím letím člověk vyrovnává, protože ty jsi to měla úplně řekněme takový hardcore, ale dokážu si představit, že teď nás poslouchá spousta lidí, kteří třeba prošli dlouhou nemocí, těžkým rozvodem, prostě životníma událostma, který jim zasáhli do toho života natolik, že jejich čas utíkal a oni dneska mají pocit, že o ten čas jako přišli, že ho promarnili a teď ten život vlastně jim utíká mezi prsty. Jak se s tím dá vyrovnat? Hm. Z mýho pohledu se na nic nedá jako pohlížet, že jsme promrhali život, ať už to byla jakákoliv zkušenost. A přijde mi to, že jenom vlastně naše západní společnost pohlíží, že když se nám stane něco, co nám není příjemný, že to je vlastně špatně. A když je to špatně, no tak jak se s tím pak můžeme smířit, že jo? Je to hodně kladení důrazu na to, co je jako negativní a pozitivní, na to rozdělování. Je to podobně vidět třeba u emocí, které dost často se v naší společnosti pojmenovávají jako pozitivní a negativní. Tak kdo by chtěl prožívat ty negativní emoce, že jo? taky většinou odsuneme. A tohle bych řekla, že je něco podobného, že i to, co je pro nás nepříjemné, nás může oproti třeba tomu pozitivnímu, příjemnímu, naopak posunout nesmírně o několik kroků nebo vele kroků dál dopředu. A samozřejmě, že v tu chvíli si to asi, řekla bych, většina lidí neuvědomí, že mu to v budoucnu přinese něco pozitivního, z čeho může naopak něco vytěžit pro sebe, pro, druhý, pro, pro tu společnost. A i já jsem to viděla pak až s odstupem času, čím jsem si prošla a že vlastně těch nějakých 18 let, kdy jsem si tohle to všechno, o čem se tu bavíme, odžívala. Takže vlastně v současnosti to můžu využívat pro podporu druhých lidí, kteří si třeba prožívají něco podobného, ale já mám vlastně tu, řekla bych, výhodu v tom, že mám 18 let praxe, ale dřív bych to neoznačila jako praxi. <laughs> Dřív bych to opravdu označila jako tu ztrátu, ztrátu toho života. Takže uh, přijde mi, že je opravdu důležitý uh, nevnímat to. Nehodnotit, možná nehodnotit ne. to, že je to něco špatného nebo nespravedlivého, ale přijmout to se vším všude takový, jaký to je, a dívat se na to, že uh, bez pochyby nás to něčím obohatí někam změní nás to, někam nás to v životě posune a to nikdy dopředu nemůžeme vědět kam. To opravdu jde vidět až s odstupem času. Hmm. Tak já bych řekla, že to je malinko i takový to, jak se říká musí být černá, aby byla vidět bílá. Že obě dvě vlastně strany té mince jsou nezbytně nutný a čím méně jako vlastně emočního náboje my tomu dáváme, tím rychleji získáme nějaký pocit smíření. A to si myslím, že je v našich životech nesmírně důležitý a že to je právě něco, co ta západní kultura taky dost vytěsňuje. A sama si tím vlastně ten život komplikuje, protože uh, pak ty těžké věci jsou mnohonásobně těžší. Že? Je to tak, a já teda můžu říct, že uh, já opravdu jako od narození uh, dokážu vidět ve světě a v druhých lidech nesmírnou jako krásu a světlo. A musím říct že ale nejvíc světla toho vnitřního jsem viděla právě z lidí, kteří si prošli něčím silným, traumatickým nebo se nějakým způsobem dotkli, dotkli smrti. To, když se s nějakým takovým člověkem setkám, tak mám pocit, že doslova jako svítí, že září. Mm -hmm. A přitom kolikrát takoví lidi si toho nejsou vůbec vědomi a třeba mají tendenci se z té společnosti dost třeba oddělovat nebo stojí stranou. Tak pro mě to jsou ty nejvíc jako zajímavý, nejvíc nádherný vnitřně lidi. Tak krásný. Ono to trošku navazuje na jeden ten slavný citát, který říká, že těžký časy produkují ty kvalitní muže, který vyprodukují ty dobrý časy, ve kterých zase pak vyrostou neúplně kvalitní synové, právě protože nezažili ty těžké časy a díky tomu ten koloběh se pořád jako udržuje, že právě to dobrý se vlastně rodí z toho špatného a z toho těžkého. Takže to si myslím, že na to nádherně navazuje. A teď pojďme udělat skok do přítomnosti. Ty nově sama sebe vlastně si začala opravdu už jako označovat jako šamanka, už uh, si řekněme nabila to sebevědomí, aby si plno, plně zakceptovala ty své schopnosti a dovednosti a byla schopná se za ně postavit natolik, abys mohla pomáhat ostatním a já vím, že v tuhle chvíli uh, jsi ve fázi, že skoro nestíháš. A to je krásný, jenom to ukazuje, že lidé s tvými zkušenostmi jsou potřeba a že je tady spousta lidí, kteří mají tu potřebu a je potřeba. Teď používám hodně to slovo potřeba v různých kontextech, že jsem se sama teď musela zasmát, ale že je vlastně opravdu jako potřeba, aby jsme nepředstírali. Že tady nejsou lidé, kteří uh, trpí depresemi, úzkostma, kteří uh, mají třeba problémy nějakým způsobem s energiemi, uh, kdy vidí, slyší různé věci a podobně, protože my se zatím pořád jako společnost tváříme, že když jsme zdraví a normální, tak takové věci se nedějou. Že jo? Ale těch lidí, kteří zažívají podobné věci a trápí se s tím, tak uh, dramaticky přibývá. Takže. Co je, co je dneska to, co ty děláš, s kým pracuješ a co těm lidem můžeš nabídnout? Tak řekla bych vlastně, že těch možností, jak pracuji s lidma nebo s klienty, že jich je víc. Jedno asi z těch hlavních možností nebo služeb, když to tak řeknu, co můžu nabídnout, tak je právě šamanský léčitelství kdy právě pomáhám lidem se třeba vyrovnat, léčit určitý třeba i jejich měřní zranění nebo nějakou situaci, se kterou si zkrátka nevědí rady nebo prožívají nějakou náročnou životní krizi. A nebo je to třeba i pro lidi, kteří právě hledají sami sebe, kdo jsou, kde se v životě vůbec nachází a, nebo jsou třeba v životě na nějaký křižovatce a chtějí ukázat nějakou tu cestu. To je jedna možnost, nebo třeba taky vlastně nabízím i možnost třeba uspořádání rituálu na míru, což z mýho pohledu jsou rituály nesmírně důležitý se jim vůbec v životě procházet a nějaké integrovat, přijmout do toho běžného života, protože nám můžou taky vypořádat se třeba i zpětně s různýma situacemi, které jsme třeba i v minulosti prožili. Chodím hodně s klienty do přírody, kde vlastně skrz zrcadlení té přírody tak Sledujeme různý znamení, které e, nám ta příroda vlastně k tomu klientovi e, mu je předává, protože i ta příroda hovoří jazykem, akorát to není ten náš lidský jazyk, je to jiný způsob dorozumívání, ale hovoří. A vlastně v té přírodě můžeme najít veškeré odpovědi, e, které třeba v životě hledáme, ale jenom třeba dost e, častokrát nevíme, jak, jak ty odpovědi slyšet, jaké. Vidět a vnímat, takže pomáhám lidem naučit se hovořit přírodní řeči, když to tak řeknu. <laughs> Pracuji taky s bylinkama protože i k týmí praxe jako léčitelský, tak patří i léčení, třeba pomocí bylin. Takže to je další čas, který se věnuju a ke kterým mám vel velký. A jako silný cit. Mm -hmm. Ty máš web krajinouduše.cz, to znamená, když se někdo bude chtít podívat, tak tam nalezne veškeré ty informace, ale já, já, samozřejmě vím, že to je nějakým způsobem strukturována nabídka, kterou si musela vytvořit, aby lidé dostali nějakou představu a nějaký obraz, ale že pracuješ tak, že se potkáš vlastně s tím člověkem, nebo si řeknete nějaký zadání a ty intuitivně potom si jakoby dopracuješ s tím klientem, co opravdu je do, do, potřeba, protože často ne vždycky vlastně ten klient ví, co je pro něj to nejlepší a co je potřeba, takže potom už to jde tak jako hodně spontánně. A kromě těchto těch služeb, které ty dneska nabízíš, tak já vím, že to není všechno, co ty máš ve svých plánech, že máš vizi Uh, jakéhosi komunitního centra, na kterém momentálně pracuješ, a možná i něco víc. Takže, co jsou ty tvoje aktuální plány a na čem momentálně pracuješ? Je toho teda víc v současnosti, že se mi otevřelo spoustu dalších cest a možností v životě. Uh, jedna cesta. Uh, jsou vlastně semináře, začala jsem pořádat šamanský semináře, při který třeba i vyuču tu techniku šamanský cestování, protože je to něco, co mi, jak jsem říkala, od jak živa šlo nějakým způsobem přirozeně a vnímám, že tohle lidem může hodně přispět k tomu, aby poznali sami sebe, aby si sami v sobě a skrz třeba jejich spojence našli odpovědi, protože se snažím vlastně, Lidi, se kterými se stýkám, vést spíš k té zodpovědnosti a samostatnosti, že nemusí uh, vlastně být závislí na komkoliv, na, na čemkoliv, ale hledat si tu cestu sami. Tak to je uh, jedna. jedna uh, moje vize vlastně budovat dál uh, různý šamanské semináře. Pořádám třeba taky putování v tichu, skupinový, kdy vlastně doprovázím skupinku lidí přírodou a učím je vlastně naladit se na tu přírodu, vnitřně se stěšit a vnímat ty znamení a ty signály, které k nám ta příroda vlastně vysílá. Jak to lidem jde? Být v tichu. <laughs> Řekla bych, že první okamžiky jsou mírně rozpačití, protože netuší, jako co od toho čekat, ani to vlastně neznají. protože jsem se kolekrát setkala jako s lidma, který, když třeba mlčím jenom pět minut, tak velice rychle jako znejistí a znervózní a mají jako pocit, že se děje něco špatně a tak okamžitě rychle na to začnou třeba reagovat. Ale vlastně při tom putování v tichu je ten proces jako postupný že nejdřív vlastně doprovázím k tomu, aby se třeba zaměřili v té přírodě na vnímání vůní, na to, jak třeba pod nohama cítí tu půdu a kontakt se zemí. Takže jakoby ten proces, než přejdou do úplného ticha, je postupný. Takže to není mezi tím ten obrovský kontrast. Uh -huh. A asi uh, tam musí být těžký ten moment toho sklidnění se. Mně teď běžel hlavou ten příměr, kdy člověk začne uh, randit s novým partnerem. A říká se, že vlastně začíná to být jako v uvozovkách dobrý a ty lidi z domácních v okamžiku, kdy jsou schopní vedle sebe sedět v autě a mlčet, že dokud to tak není, tak jakmile je ticho, tak ty lidi vlastně jsou nervózní a mají tendenci začít něco plácat, jenom aby pláceli a to ticho nebylo. Takže tohle ta situace se, se mi teď vybavila a myslím si, že to bude asi ten typ nervózy, který se tam vlastně odehrává, že je nesmírně důležitý potom se opravdu sklidnit a začít uh, cítit, protože bez toho sklidnění podle mě žádný impulzy člověk vlastně nemůže slyšet, že jo? protože furt uh, teda žvatlá von vnitřním hlasem nebo vn vnějším hlasem a, a těžko pak může teda slyšet cokoliv jiného. Je to pravda a ona je to i o tom vlastně, že když putujeme v té skupině, tak vlastně pro ty účastníky může být třeba i náročný uh, zaměřit se ne na ně, na ty lidi kolem sebe, ale na sebe. A o to to může být právě jako těžší, hmm. takže tam vlastně postupně dochází k tomu přeladění z zvnějšku dovnitř, dovnitř nás. Hmm. A to je vlastně to krásné, to, to přínosné, to je to, čeho tu chvíli jako potřebujeme dosáhnout. To si myslím, že je důležitý. Uh, já jsem před... Uh, tak 14 dny, než se začalo ochlazovat, uh, tak když jsem byla na procházce v lese, tak jsem tam objevila takový pás opravdu nádherného zářivého zeleného mechu. A zula jsem si teda boty a ponožky a teď jsem jako zůstala u toho mechu a chodila jsem v tom mechu a přísahám bohu, já jsem měla pocit, jak když šlapu ve šlehačce. Jo? A... Vlastně jsem z toho měla strašnou radost a furt jsem jako tam chodila, představovala jsem si, že šlapu v té šlehačce <laughs> a musím říct, že to bylo neuvěřitelně jako ozdravný a uzdravující a uh, že to opravdu ten les uh, a ta příroda, že mají teda jako čarovnou moc. Mají a musím říct, uh, aspoň z mých vlastních zkušeností, že mají i veliký smysl pro humor. <laughs> <laughs> tak co dalšího ještě plánuješ? s přáteli, s kamarádem a s kamarádkou, tak vlastně společně pořádáme i obřad potní chýše, což je uh, tradiční uh, Taková sauna indiána, aby se dalo říct, přesně tak. Aha. My jsme tady uh, před pár týdny měli Elišku, se kterou jsme potní chýše rozebírali poměrně detailně. Takže kdo chce detail potní chýše, tak si poslechne podcast uh, s Eliškou o Mexiku a cestování. A, uh, a nutno říct, že vy dvě se s Eliškou taky znáte a chystáte jako nějaký potní chyše. Takže ano, se nám je to tady to tak, tak hezky začalo. To je právě ta kamarádka. Tak, tak, to se, tak se nám to tady hezky začalo propojovat. Je Prostě Čechy jsou malí. A, uh, ale to má pokračování, že jo? kromě potních chyší, ty opravdu uh, chceš vybudovat něco jako velkého a míříš k tomu, k tomu společenství. Je to tak, v podstatě už několik let mám ve vizi uh, jako pra komunitní uh, léčebný nebo ozdravní centrum. A dlouho jsme s mužem teda hledali vhodný místo, prostor, pozemek, a nakonec jsme ho u nás v severních Čechách teda našli. Uh, přišel k nám před pár měsíci, narazili jsme na krásný uh, prostor, který má celkově asi 11 000 metrů což je zhruba tak ta velikost, po který jsme toužili nebo vlastně potřebovali i s ohledem na ty naše záměry. Zrovna jsme teď ve fázi, kdy ten pozemek, teda kupujeme, ale já to nevnímám tak, že by jsme jako byli majiteli toho místa, protože z mýho pohledu místo nikdo nemůže vlastnit. Já to vnímám, že chodím si s tím místem nebo s duchem toho místa povídat, ptám se, co by potřebovalo, jestli ten je náš záměr je s ním v souladu. Mm -hmm. Takže spíš to vnímám jako spolupráci. Já se postaram, pomůžu to místo obnovit, dát mu to, co potřebuje, vlastně uspokojit i ty jeho potřeby. A to místo mi vlastně taky něco, něco vrací, něco předává, mm -hmm. nějakou hojnost, rostliny. To znamená, to znamená, na jedné straně tady máme ten, řekněme, společenský konstrukt, kdy hol, tady máme nějaký právní systém a někdo si to místo koupí, takže tím si to odfajfkneme v té naší hmotné realitě, ale vedle toho tady máme... Uh, tu živou bytost, kterou je teda ať už ten les nebo ta louka a tak dále a člověka, který spolu nějakým způsobem spolupracují, participují na tom, co se tam momentálně jako odehrává, aby to vlastně bylo obou straně v souladu. Je to tak, bych to neřekla. <laughs> Děkuji za doplnění. No a vlastně tou naší vizí je na tom místě právě vybudovat komunitní centrum, prostor, kam by mohli lidi jezdit, ne, nemůžu říct, asi pro cokoliv. To ne, ale vlastně těch důvodů setkávání je ta paleta poměrně dost široká, protože uh, na tom místě je i stará podstavková chalupa, uh, tuším z roku 1840 zhruba, takže je opravdu hodně stará, má hodně zažito, silnou historii za sebou, protože uh, vlastně je ta oblast severní Čechy, uh, je to místo, kde bylo zažito v minulosti mnoho vysídlování, uh, různý nepokoje. Takže ta oblast opravdu si nese sebou ještě takovou tíhu té historie. A řekla bych, že to tam, kdo je citlivější nebo vnímavější, tak to tam dokáže tu energii zavnímat. A takže to vnímáme, že i z tady toho důvodu tomu místu chceme pomoct vlastně jako mu odlehčit a přinést tam něco, něco nového uh, a. Lehčí energie. Ano, přesně tak, lehčí energie. A chtěli bychom tam právě s lidmi společně to centrum budovat. Ne aby to bylo o tom, že my dva s mužem si řekneme, tak teď tady uděláme tohle a tohle, ale že to bude otevřený prostor. Dá se říct, takový útočiště, nebo mě se líbí i výraz, jako oáza, oáza klidu, protože je to v přírodě je ta příroda tam nesmírně silná a opravdu mě stačí tam být poměrně krátkou dobu a cítím se nesmírně jako dobytá, vyklidněná. Takže věřím, že když na to místo potom budou jezdit druzí jako lidé, že jim to může pomoct se zotavit a že tam můžou právě být, být sami sebou takže bych na tom místě chtěla pořádat různé semináře, akce, zvát tam třeba i další různý lektory nebo lidi, se kterými se nějak budeme přirozeně jako propojovat. Chtěla bych tam tvořit a vlastně jako zvelebovat ten prostor, a vzhledem k tomu, že i ta nemovitost, ten dům si vyžaduje poměrně dost péče, protože je určený teda ke kompletní rekonstrukci. Takže tam chceme třeba dělat i workshopy třeba hliněných omítek a, a, a podobných vlastně jako druhů. Krásný záměr. Já ti budu moc přát a držet palce, aby se našla spousta dobrých duší, které se budou chtít připojit k té tvoji vizi, protože z toho, co mi vyprávěla, tě čeká spousta práce. I tvého může, pochopitelně, a všechny, kteří se k tomu chtějí připojit. Na druhou stranu nemáte žádnou deadline, není, není kam vlastně spěchat, takže tak, jak to budete cítit, tak můžete postupně stavět, vytvářet a budou. V každém případě moc děkuji za inspirující a doufám, že myšlenkově otevírající povídání, které jsme tady teď spoustu teď měli. A věřím, že se objeví mnoho klientů, kteří se s tebou vydají na cestu nejenom do lesa, ale možná i do těch jiných světů. Takže míno moc děkuju a ať se ti daří. Díky. Já taky moc děkuji za příjemný rozhovor. Milí posluchači, i vám díky a budu se těšit u některého z dalších podcastů. Mějte se krásně.